Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze stavby papírových modelů. Dneska bych se chtěl věnovat výrobě kol k mé sérii Multicar, protože stavím 6 různých nástaveb Multicar. To znamená, že budu mít 6 vozidel, každé vozidlo má 7 kol, 6 na podvozku, jednu rezervu, takže to je 42 kol. Mám pocit, že jedna ta nástavba nemá rezervu, ale teď nechci kecat, takže já budu tvrdit, že je to 42 kolo, když mi jedno kolečko zbyde, ono to vadit nebude, ono se někde použije. Takže 42 koleček v měřítku 1:32 a všechna kolečka budou bombírovaná. Já bych dneska ukázal, jak ty kolečka budu vyrábět. Samozřejmě jsou různé metody, jsou různé způsoby, nikde není řečeno, že tak, jak to dělám, je nejlepší. Jsou na to různé názory, někdo řekne, že tak, jak to dělám, je to zbytečný, je to špatně. Někdo řekne, že tak, jak to dělám, tak, že to dělá taky, protože mu to tak vyhovuje. A o tom to i je, samozřejmě to modelářství, najít si nějaký svůj postup, svůj nějaký jakoby trend, jak co vyrábět. Co všechno já budu používat? Na úvod bych řekl, že budu používat laserem řezané dezény, takže já tady mám nějaký štos dizajnu, takže můžu ukázat, co se pod tím skrývá, co pod tím myslím. Takže máte vlastně laserem vyřezávané dizajny. Já věřím, že to tam, že vidíte. Já to zkusím pak ještě přiostřit, abyste viděli ještě lépe. Takže když to zkusím zaostřit, jo, tak vidíte, vlastně takhle vypadá laserem řezaný design. Je to vlastně do kartonu, tady jenom nevím samozřejmě už, kde jsem který ten design pořídil, od jakého je jakoby autora těch kartonů, to asi nezaostří, ale tady tenhle ten třeba mi přijde, já bych řekl, že to bude asi nějaká chybička, že to je snad 1,5 mm, jo, ten karton, a to prostě si nejsem úplně schopný asi vohnout. A na druhou stranu, já jich mám jako poměrně hodně na to, že budu dělat jenom 6 těch aut, tak jich mám tady 2, 4, 6, 8, 9, 10, s tím velkým 11, takže já teoreticky mám skoro na 2 auta. Takže ten tlustý vynechám, jo, ale jak říkám, vypadá to na nějaký zmetek, který někde třeba omylem někomu do vlastně té gravírky spadl, nebo tam zapomněl silnější karton, protože si myslím, že fakt asi 1,5 mm je to, nebo minimálně milimetr, to bych asi blbě ohybal. Takže budu používat tyhle ty laserem řezaný dezény a k tomu za chvilku taky něco řeknu. A potom mám vlastně tady ještě takovéto zase laserem řezané dílky. Já jsem různě objednal, zkoušel jsem různé doplňky, takže tady zase je vidět, že jeden je skoro milimetr, jeden asi tak půl milimetru. V návodu se píše podle PT 0,7, takže je to přesně mezi tím. Což nevadí, já zkusím využít všechno, když už to mám, a přizpůsobit tomu tu montáž toho kola. Jinak mám vlastně taky tak tyhle ty balíčky, nebo tyhle tu sadu od Betexy, dezény bočnice, potom tady mám ještě jednu sadu na ramenový nosič kontejnerů, dezény bočnice ramena, a já na multikáry toho mám daleko víc, těch různých laserových doplňků. Mám tam potom i třeba koš vlastně na tu montážní plošinu, mám tam potom dále i vlastně třeba podlahu na právě zase na tu montážní plošinu protiskluzový plechy a tak dále. Takže to bych všechno pak časem ukázal. Takže tohle to budu využívat jako takové, řekněme, nestandardní díly. Všechno ostatní, co budu využívat, tak jsou díly z vystřihovánky, a nebo jsou to klasický papír, karton, co najdete doma. Takže já bych se podíval, z čeho se to kolečko skládá a jak budu postupovat. Takže když tady se podíváme na tenhle ten nákres, podíváme se na tenhle ten obrázek, tak si můžeme všimnout několika věcí. Jo, to je vlastně přední kolo a tady je pak ta dvojmontáž, to je zadní kolo. Kdy vlastně tohle to prostřední, tyhle ty prostřední díly, to jsou ty náboje, ty už jsem vyráběl minule, ty už mám hotový, a teď k tomu potřebuji udělat vlastně kolečko. Tady si můžete všimnout, že disk se vlastně skládá ze tří dílů. Je to E7, E6, E4. Takže ze tří dílů se vlastně poskládá disk a následně se to vloží vlastně do toho kolečka. No a tam přijde ještě E8, což je potom, řekněme, nějaký ráfek, a E1 zase z boku, to já nahradím tím dezénem, a E2 to jsou vlastně bočnice, které budu bombírovat.
Jak já budu postupovat? A tady je právě to, co každý bude tvrdit, že třeba někdo bude říkat, že jo, že to dělá stejně, někdo, že to dělá jinak. Ono standardně, nebo standardně, ono asi nejde říct úplně standardně, ale i v návodu samozřejmě je, abyste si, když budete mít takhle to kolo, a tady je v prostředku, řekněme, ten disk, tak abyste si tady umotali takhle jakoby prstýnek, normálně třeba z kancelářského papíru, a umotali ten větší prstýnek z kancelářského papíru. A ty prstýnky vlastně se nějak nespojují a potom se ta bombírovaná bočnice na ně lepí. Jo? Snaží se vlastně trefit ty prstýnky. Mně se tohle to úplně neosvědčilo, blbě se mi to třeba vycentrovalo. Takže já jsem přešel na to, že si udělám ty prstýnky, ale tady tohle to si vlastně vyplním kartonem. Já si udělám takový jakoby disk, já si udělám kolo, které není bombírované. Můžeme říct, že udělám kolo, které není bombírované. Já ho mám vlastně tady už víceméně připravený. Já ho za chvilku popíšu, jak jsem ho sestavil a jak potom funguje. Takže udělám kolo, které není bombírované, no a na to pak dám tu bombírovanou bočnici. Co na to potřebuju? No, já v tu chvíli potřebuju samozřejmě tyhle ty nebombírované bočnice z kartonu. Musím říct, že to je poprvé, co jsem měl od modelu Mozol, protože když jsem vyřezával 42 koleček a každé kolečko má dvě bočnice, to znamená 84 těchhle z těch koleček jsem vyřezával z půl milimetrového kartonu, nebo z půl milimetrového kartonu, takže jsem vlastně, tady to ještě vidět, jsem vlastně od kružítka, jak jsem také držel kružítko, tak jsem měl normálně puchejt. Tak, mě do toho čeká potom vyříznout ještě vlastně ten střed. Takže tady mám připravenou jednu věc, nebo jednu část, ono jich je asi 90 těch koleček, já jsem si udělal nějaký navíc. A další jsou potom sady takovýchhle proužků papíru. Mám tři různé šířky. Můžete si všimnout, že mám na těch količkách označený. 1, 2, 3. No a z toho já právě budu stavět ten disk. Protože těch kol samozřejmě bude poměrně hodně, bude jich 42, jak už jsem říkal, tak jsem i hledal možnost, jak jakoby to skoro až udělat nějakou prostě sériovou výrobu. Jo, takže najít si nějaké pomůcky, upravit si nějaké pomůcky, nějaké šablony, na kterých bych vlastně ty kola pak tvořil. Takže já jsem si potom vzal ještě tady fixu, namotal jsem si klasickou elektrikářskou izolepu do požadovaného průměru a to je celý základ toho kola, já to za chvilku ukážu. No a jak potom to kolo vlastně skládám? Tady když já bych tohle teď trošku takhle přiblížil, uvidím jestli to zaostří, teď to dobře zaostřilo, tak vidíte, že vlastně se tady nacházejí takový jakoby schody, takový kaskády. Tohle z toho, to je ten proužek číslo 1, to je ten nejmenší. Průměr toho vnitřního kola je takový, aby se tam vešel přesně ten dílek, to zase přeostřím, aby se tam vešel přesně ten dílek E8, to znamená vlastně ten vnitřní disk, nebo řekněme ráfek. Takže ten tam vlastně takhle přijde úplně dovnitř. Jo, jinak tohle to kolo, který teď budu dělat v záznamu, bude jenom zkušební, takže neřešte, tam třeba chybí místama retuš, nebo že prostě někde to třeba udělám trošku, řekněme, na sílu, abych to tam dostal. Jo, opravdu, jak říkám, bude to, nebo je to pouze na ukázku kolečko a já jsem si na něm i zkoušel vlastně ten postup a zkoušel jsem si na něm ty metody a ty pomůcky, ty průměry a tak dále. Takže víceméně takhle tam přijde dovnitř dát ten ráfek, řekněme. Tak já ho tady musím jenom takhle přidržet. Já ho tady jenom nasadím, já ho teď nebudu lepit. Tak. Ještě kousek chybí. No, co spíš přebývá. Chybí mi to kousek posunout, tam asi nevidíte. Já to udělám takhle. Tak. Jo, řekněme, že to také může být, jak říkám, jo, já potom samozřejmě ve výsledku si s tím člověk pohraje trošku víc, bude to i zaretušovaný. Takže mám vlastně uvnitř, teď když to zase přiblížím,
tak mám uvnitř ten ráfek. No a teď do těch kaskádových schodů vlastně přijde potom vložit takhle ten disk, který se skládá vlastně z těchhle z těch tří částí. Ten disk se skládá tady z téhle z té nejmenší, do které jsem si vyřízl i vzduchy, znamená jakoby průd, jako otvory. Neřešte úplně ten vnějšek, že je jakoby úplně nesouměrný, to vůbec nevadí. No a zase jde jenom o zkušební kousek, takže neřešte třeba i různobarevnou retuš, nebo to, že to není úplně přesně krásně vyřízlý. Já jsem i testoval, čím bych třeba potom tady mohl pěkně zahladit tu vnitřní hranu. No a takhle to vlastně přijde na sebe poskládat, až dostanete disk. Takže tohle to já bych teď slepil, abychom ten disk měli vlastně hotový. No a co potom, že jo? Když ho slepím, tak potom si vezmu vlastně zase zpátky tenhle ten díl. No a na ty kaskády mi přesně vlastně zapadnou, jo, přesně mi tam takhle zapadnou ty dílky vyřezaný. Tak jo, samozřejmě, když pak budu dvě ruce, půjde to líp. Takže přesně mi to tam pak také do toho ten disk vlastně zapadne. Mám ho pěkně vycentrovaný, mám ho v prostředku. Jo, takhle se tam vlastně do toho ten disk zapadne. Jak říkám, neřešte tady prostě to, že je to upatlaný od té retuše, jo, nebo že je to tady prostě různě nepřesný. Já bych řekl pravdu, je to jenom kolo na ukázku. Pro mě jenom vlastně cvičné kolo, že ten můj způsob bude fungovat. Takže jsem si s tím nedával úplně takovou jakoby práci. Nevěnoval jsem tomu úplně takovou, jakoby, no, řekněme, péči té retuši, takže jsem vzal černou vodovku a tady mi to občas trošku ujelo, na což samozřejmě u toho výsledného kolečka si potom budu dávat větší pozor. Tak, já bych tedy tohle to teď slepil, ať to tam můžeme dát. Takže já si tady jenom vymáčknu zase trošku na Herkulesu. Otevřu. Tak, takže já z toho vyndám tady ten ráfek, který by mi tam asi z toho vypadával. Tak, a jdeme na to. To znamená, že začnu tímhle s tím nejmenším. Tady vlastně na tu bílou plochu nanesu lepidlo, nemusí ho tam být moc, ať to není upatlaný. A také to dobře zaschne. Tak, na to dám potom tenhle ten první dílek. Tak, budu doufat, že bude držet. Super. Na to dám druhý dílek. Tak, tak jenom bodově to chytnu, jak říkám, trik. Jo, nejde teď o ukázku toho, jak dokonale jakoby čistě slepit ten dílek. No, od toho jsou třeba jiný videa, nebo budu dělat jiný videa, kde opravdu spíš půjde o tu čistotu. Tady mě teď jde trošku, když to řeknu, i o čas, aby to video nemělo týden. Jo, aby se mi to povedlo slepit. Tak, takže mám vlastně hotový disk. Tady mám pinzetu. Teda, jo, disk. Jo, mám hotový vlastně disk té multikáry. Já ho takhle přiblížím, zaostřím. Takže máme hotový takovýhle disk. A ten teď vlepím do toho kola. Takže si vezmu to kolo. Natřu vlastně takhle tady ty schody, ty kaskády lepidlem. Zase nemusím všude, ať to není prostě úplně zapatlaný ze všech stran. Ono samozřejmě to bude držet. Takže takhle to vlastně zalepím. No a tohle to ho pěkně takhle sunu. No, s tím, že jak jsem říkal, mám prostě ty rozměry už vychytaný. Proto jsem vlastně dělal i zkušební kolečko, abych vychytal všechny ty rozměry. Tak mi do toho ten disk krásně prostě zapadne. No a teď mám aktuálně vlastně také kolečko s diskem. No, znovu opakuji, vypadá to dost teda divoce tam ta retuš. Ale vůbec to neřešte, já věřím, nebo jsem přesvědčen, že potom finální dílek bude vypadat úplně jinak. Tak, takže to je disk. No a teď bych tohle na chvilku odložil.
ten základ a podíval se vlastně na ten dezen. Ten dezen je dobré samozřejmě také nějak naformátovat, když to řeknu, zvohybat. Že? Jak ho vohnout? No, určitě zase za pomocí vody. Takže já když si tady třeba vezmu ty dezenky, tak samozřejmě tady z toho takhle vyříznu, z toho šanonu, z toho archichu. No, z toho aršíku také vyříznu. Tak, uříznu konce. No, ideálně podle pravítka, aby to bylo rovný. Takže takhle bych uříz konce. Ale zase můžu trošku i udělat vlastně sklon, protože přece jenom je to velký. Takže když tam bude trošičku jakoby sklon dovnitř, ono se nám to potom lépe zavře. Tak, no a teď to potřebuji vohnout. Určitě se nesnažte ohybat to na sucho. A myslím si, že u tohohle by nefungovalo ani naslinění. U tohohle bude fungovat ideálně kelímek s vodou, štěteček a prostě takhle ten dezen ze zadu potřít vodou. Prosím vás, potřít vodou neznamená utopit, jo, ve vodě. Prostě potřít trošku vody, potom dát na nějakou třeba měkkou podložku, vzít něco kulatého a začít také přesto přejíždět. Jo, takže fixu třeba, nebo můžete vzít tady nějaký průrazník, který má zase kruhový, jo, a prostě takhle přesto přejíždět s tím, že jak tlačíte, tak se vám to vlastně samo zavírá tím, jak je to navlhčený. Jo, případně můžete ještě, když už by vám to trvalo dlouho, tak můžete vlastně vzít znova vodu, znova navlhčit a tak ještě posunu. Takže takhle přejíždím. Klidně můžu vzít i menší průměr, on či menší průměr, tím jakoby lepší na to zavírání. Jo, a takhle to vlastně několikrát přejedete. Je dobrý dělat to na něčem měkkém. No a vidíte, že se mi to samo prostě krásně už zavírá. No, trošku to jde do spirály, ale to už nevadí, to už se potom na tom kolečku srovná. Tam jde jenom opravdu o to, abyste to nějak násilím ten karton prostě nelámali, jo. Takže ideálně prostě navlhčit a potom takhle několikrát přejet. A máme vlastně, jo, pěkně nám to potom bude držet ještě ty konce, takže já klidně můžu ještě trošku navlhčit jenom tady ty konce a ty ještě trošku zavřít. A zase tady tohle z toho, jenom tady ty konce takhle trošku ještě přejet, aby neodstávaly. No, aby nám to opravdu se pěkně zavřelo. Tak ideálně potom ještě takhle třeba si ho chytnu, překreju a teď vlastně tady ty konce takhle ještě několikrát přejedu. No a vidíte, že de facto to drží samo. Aniž bych to držel, tak to samo od sebe drží pěkně ten tvar toho kola. Jo, a hlavně se vám to nikde nezlomí. Kdybyste to dělali, já tu mám třeba ten krajní ústřižek toho archu, kde vlastně není dezen, jo, to je ten kraj. A kdybych se to snažil nějak, jo, vidíte, na sucho, i kdybych to udělal podle nějakého kulatého tělesa, prostě furt tam budou, furt vám to jakoby udělá spíš mnohouhelník, jo, než kružnici nebo kruh. Proto určitě navlhčit a pomalu, není to samozřejmě závod. Jo? Já nestavím modely na závod, abych řekl pravdu, takže mi to někdy i trošku díl trvá. Já se vrátím k tomu, co už jsem měl hotový, tady tenhle ten dezen. No a vemu si vlastně to kolečko zpátky a ten dezen na to kolečko takhle vlastně nalepím. Takže já si vezmu tady k tohle. Jinak já mám vlastně asi dvě nebo tři vystřovánky navíc, jakoby v uvozovkách na náhradní díly. A hlavně i potom já plánuji udělat takový jako trošku dioráma k tomu, takže tam to také využiju. Takže já vlastně můžu si dovolit udělat to zkušební kolečko, protože ono mi nebude chybět, jo. No a případně, když by se mi nepovedlo, já doporučuji nejdřív udělat všechny kolečka. I když budete dělat jenom jednu tu multikáru, tak udělat všechny ty kolečka. A samozřejmě, nebo to není jenom u multikár, to je u všech podobných vozidel. A samozřejmě potom, pokud teda jakoby vám to konstrukce toho kolečka umožní, tak použít
vlastně na tu dvojmontáž dozadu to, co se vám nejméně bude líbit. Určitě to doporučuji třeba u bombírování, nabombírovat si všechny bočnice a pak vlastně použít ty, které se vám nepovedly, které se vám třeba zlomily nebo něco jiného, tak ty potom použít vlastně na tu dvojmontáž, na té zadní nápravy. Tak, já to takhle. Tady jenom ještě přejedu tímhle s tím, aby se mi to tu pěkně srovnalo. Tak. Někdo ještě bere ten dezen a přejíždí ho vlastně ředěným Herkulesem, aby se zacelil, když se teda řekne, aby vlastně se nevylupovaly ty figury jednotlivý. Tady třeba u tohohle si myslím, že to není až tak důležitý, protože když to zase zkusím přiblížit, protože ty figury vlastně nejsou, jo, nejsou to nějaké kostičky nebo něco, takže tady opravdu to nehrozí. Tak, já ještě tady, když se mi to trošku slíká, tak já ještě trošku lepidla dám i tady ze spodu. Tak, jo, a mám vlastně kolečko. Teď mám vlastně základ kola a teď na to ještě budu dávat bombírovanou část. Já už tady mám jednu bočnici nabombírovanou a jednu si pak nabombírujeme. Jo, a ta bombírovaná bočnice vlastně teď takhle přijde na to kolečko. Že? Zase jo, není to retušovaný, neřešte, že to není zaretušovaný a takhle vlastně ta bočnice přijde na to kolo. Takže já můžu vzít lepidlo a lepidlem takhle natřu. Jo, a právě tady v tomhle tom já trošku vidím výhodu toho mého postupu, že mám vlastně to kolo, který má pravidelný tvar už a nemusím řešit to, že teď tu bočnici, že prostě se mi ty kolečka nějak budou vyosí nebo něco podobného, nebo že si i při té montáži rozmáknu, že jo, ono úplně řečeno, tak jsem tam dal ten karton, tak jsem to jako sakra zpevnil. Ta konstrukce toho kola je jako výrazně pevnější, v čemž já také vidím určitou výhodu. Tak. Jo, ale už asi po desátý opakuju, spíš jenom na ukázku, zase na nějaký, jako říci, aha, a co kdybych tady tohle to třeba využil i u toho mého způsobu, nebo ne, tohle to se mi nelíbí, ten můj způsob je lepší. Samozřejmě, jak říkám, každý má jinou metodu, každý má jiný způsob, každému se zamlouvá, nebo každému vyhovuje něco trošku jiného. Tak. Super, ještě tady. Paráda. No a teď tam vlastně zkusím tu bočnici takhle přiložit a vlastně přilepit. No, ono, mohl se možná natřít spíš tu bočnici, takže já to tam takhle chvilku nechám. Potom samozřejmě místa, kde to bude odstávat, tak se tam dá, jo, jako tady třeba mi to odstává, tak já dám lepidlo spíš rovnou asi na tu bočnici. Bude to asi lepší. Tak, hlavně si jakoby úplně nezapatla ten design, jo, abyste si prostě tu figuru tam nezalili tím lepidlem. Tak, já to udělám ještě i z druhé strany teda. Ať nám to tam pěkně drží. Tak. No a potom říkám zkušební kolečko, takže já to tam udělám prostě trošku na hulváta. Tady by potom ideálně třeba nějakou opravdu klidně i špendlík, ať má co nej, ať je co nejtenčí a tím tam pak to lepidlo vsunout. Tak. No a vidíme, že vlastně máme nabombírovaný kolečko. Nabombírovaný kolečko znamená, že jakoby není rovný, že je nafouklý. Já ho nemám zaretušovaný ani zvenku, ani zevnitř. Teď bych si mohl vzít ještě tady k tohle z toho hladítko na dort. Trošku to tady k vlastně takhle uvnitř ten ráfek ještě uhladit. No, ale žádná síla.
Potom bych si vzal tady třeba nějakou kovovou tyčinku, tak u mě je to vlastně to šídlo a trošičku ještě přel také tu hranu, abych to tam trošku taky srazil. Tak, no a teď samozřejmě otázka, že jo, která se tady naskýtá, než ukážu, jak nabombírovat tu bočnici, když to už jsem ukazoval ve speciálním videu, které se věnuje čistě jenom bombírování bočnic a vlastně lepení kol. Tak otázka, která se nabízí, je co s tím barevně, protože když se na to podíváte, a já vám to přiblížím, zaostřím, ať to vidíte, ono je to vidět i na dálku, tak když se na to podíváte, tak samozřejmě, za prvé tady vidíte, jak je to kolo nabombírovaný, jakoby nafouklý, a za druhé vidíte ten výrazný barevný rozdíl mezi tím laserovým designem a bočnicí toho kola. Možnosti jsou podle mě tři. První, jasná, nic s tím prostě nedělat. To si myslím, že je asi ta nejhorší varianta v tuhle chvíli. Varianta číslo dvě, varianta, kterou já jsem doteďka dělal na všech modelech, je to kolo přestříkat. Vzít prostě barvu, já používám od Tamie prostě barvu gumy, se to přímo jmenuje. Já ji mám tady, takže já ji můžu ukázat. Tuhle tu XF85, takoby gumová černá v uvozovkách. Takže tuhle tu používám, touto stříkám. Stříknout celé kolo, jo, zamaskovat třeba ráfek nebo ten disk, protože ten zase, aby měl třeba trošku jiný odstín. Takže ten nestříknout, takže to zamaskovat, to vylepit maskovací páskou, stříknout zbytek. V tu chvíli ty kola prostě vypadají jedno jako druhý, přijdou o takovou tu, řekněme, jakoby až na dálku o ten 3D efekt, jo, protože když se podíváme, no tak, když se podíváme, tak vlastně, že jo, ta bočnice není jednobarevná, jo, má prostě nějakou kresbu a tím přestříkáním o to přijdeme. Potom by to případně šlo ještě nějak třeba to kolo napatinovat, zase tady otázka, když bude vlastně multikára čistá, jestli kola úplně nějak extrémně patinovat. No a nebo by šlo ten design laserový případně nějak jako vzít, nevím, suchým štěrcem nebo nějakou metodou, aby se srazila prostě úplně ta jasná černá barva trošku do šedá. Jo. Ale já asi zvolím nakonec stejně to přestříkání a ty kola asi nakonec přestříkám. Uvidím, právě zkušební kolečko, takže na tom já, protože přestříkání vím, jak vypadá, to už jsem dělal, takže na tom bych zkusil spíš úpravu barvy toho designu. No a nyní bych tedy ještě zkusil ukázat, jak bombíruju to kolečko, tu bočnici, aby jsme v tomhle tom díle měli i tedy to bombírování. Takže co k tomu budu potřebovat? Nejdříve vlastně kolečko mám vyřízlý, takže já si ho teď ještě rozříznu tady podle tohodle, jak je ta bílá část. To tam vlastně není. To, že kola jsou připravená na bombírování od autora, poznáte právě podle toho, že jsou, jakoby, že to nejsou celý kruhy. Jo, ono to bombírované kolo, ono se vlastně bude jakoby zavírat. Teď ideálně naretušovat, hlavně ten spoj, jo, zaretušovat nějakou světlejší barvou, protože jak už jsem říkal, u těch spojů ono nám tam pak vzniká stín, takže je opravdu dobré používat světlejší barvu. No a já budu používat tady k tuhle tu, co to je, nějaká karabinka. Jo, nevím, neřeknu velikost, já aktuálně mám tady tři, tady je max 230 kg, tady max 120 a tady na ty není nic. A používám je vlastně na bombírování kol, protože je to, má to úplně krásný tvar, je to pěkně hladký, plynulý a já to úplně neumím, někdo, někteří bombírují jakoby takhle přes palet, že to také ohybaj, nebo přes ukazovák. To já neumím, mně to prostě nejde. Takže já nasliním. No, říkal jsem, navlhčení sliny na tohle nejlepší. No a potom vlastně přes tu karabinku to takhle jakoby ohybám a jedu do kola. Jo, chci opravdu, aby to bylo vlhký, ne moc zase, aby se vám to nezačalo vrstvit ten papír, takže to chci opravdu jakoby najít tu ideální dobu, jak dlouho to nechat na jazyku. Jo, a přes tu hranu té karabinky vlastně jakoby tlačíte proti sobě. Jo, vlastně prstama, já to ukážu na té velký, prstama jdu vlastně takhle jakoby dolů, se snažím takhle, jo, takhle ji vemu a takhle ten dílek vlastně takhle jakoby stlačím dolů a povotočím. Takže to dělám i tady. Jo, vemu a stlačím a také povotáčím. Takže takhle vlastně povotáčím potom ve výsledku
až tak dlouho, až se mi to samo prostě začne zavírat, jo. Můžete si všimnout, že v tuhle tu chvíli vlastně už se to kolečko víceméně samo zavírá. Jo, furt to ještě není ono, je lepší to i třeba trošku jakoby udělat víc, protože furt snadněji se vám to potom bude lepit i zavírat, když to budete muset jakoby od sebe v uvozovkách roztahnout, než to k sobě stahovat, takže klidně jako můžete chytnout, překrýt. Není to, jak jsem říkal, jo, nejsou to prostě, já to neberu jako závody, takže klidně několikrát. Opravdu hlavně si dávejte pozor, ať si to jakoby nezlomíte, protože to bombírování, když to nakreslím, to bombírování má znamenat, že když bych udělal průřez, tak bude nějak takhle, jo, a tady třeba ještě pak gráfek, takhle. Jo, a pozor, ať z toho neuděláte prostě tohle, nebo něco takovýhleho. Jo, opravdu by to mělo být vlastně jakoby plynulý a někde je tam ještě uprostřed pak gráfek. Takže na to pozor, ať to vlastně nezlomíte kolem nějaký hrany. No a teď mám vlastně, že jo, de facto kolečko, který u sebe drží i samo. Nemusím s ním už teď nic dělat, takže já bych tady teď ještě dal nějakou spojku, jo, klasický třeba kancelářský papír, z toho bych vyřízl nějakou spojku a semka bych ji vlepil a tím bych to vlastně slepil dohromady takhle z tu bočnici. Jo, takže ještě můžu klidně takhle z jednou nebo dvakrát popotahnout. Když jak povídám, tak on to samozřejmě schne, takže teď už to není úplně dokonalý. No, tady vlastně po té karabince. Karabinky nejsou zase si myslím tak drahý záležitosti, takže já jsem si jich koupil různých velikostí, abych pak právě našel třeba přibližně na každý kolečko, co budu třeba dělat. Jo, a vidíte, se to krásně chytne. Potom ještě můžete vidět uprostřed takový ten tmavší kruh, takže když budete chtít, tak můžete ten ráfek trošku jakoby, jo, zvednout, jo, to je to, co jsem kreslil tady. Vy aktuálně máte ten ráfek, jo, vlastně také dolů, tak ho také trochu zvednout. Ale zase to je věc, která třeba u také malého kolečka, abychom jenom věděli, o čem mluvíme, tak to kolečko, průměr toho kola jsou nějaký 2 cm. Jo, průměr tohohle jsou 2 cm. Takže můžu také schytit ten černý kus a jakoby také s pinzetou, jo, používám takovouhle tu plochou a také jakoby ten vnitřek trošku jakoby zvednout nahoru. Takže takhle si s tím člověk prostě může vyhrát. No, takhle prostě jakoby zvednout ten ráfek nahoru, že potom se to za prvý i lépe přilepí, protože ta plocha je rovná, je hlavně větší ta plocha. No a za druhý to vypadá i lépe, že tam ten ráfek prostě, že jakoby to kolo, ta guma jde trošku za ten ráfek, že ten ráfek má trošku jiný jako sklon, než má ten zbytek té pneumatiky. Takže ještě takhle. A takhle. Tak jo, a teď můžu vzít třeba ještě klasicky pinzetu a trošku to takhle jenom, nevím, jestli to tam vidíte, to je na dálku, tak já to můžu zkusit přiblížit. Takže já si tady jenom posunu v držáku kamerku. Tak, takže to můžu také zkusit přiblížit. No a můžeme vlastně, tak, a můžeme nyní tady ten dílek, jak jsem říkal, prostě, no, ten stupin se tu nechci, tuhle tu chci. A ještě tady ten ráfek takhle trošku jakoby dohladit a fakt jakoby sjet se dolů. No, jenom vlastně tím udělám opravdu ten ráfek, že tam potom je vidět. Takže takhle. Tak. A tak a máte hotovo. Jo, a teď samozřejmě, jak už jsem říkal, slepit a potom následně bych nalepil z druhé strany na tohle kolo. Vždycky je dobré lepit spoje stejným směrem a kolo vlastně dávat ideálně potom tím spojem víceméně třeba dolů, no, ale je to jedno,
Tady samozřejmě, jak jsem říkal, jde o to, že ve chvíli, kdy já to třeba budu přestříkávat to kolo, tak ten spoj tam skoro ani nebude vidět. Takže takhle bych dokončil vlastně první kolečko, ještě 41, respektive 42, protože tohle se tak říkám jenom zkušební dílek pro mě. Jestli ta moje vymyšlená montáž s tím diskem bude fungovat, zjistil jsem, že fungovat by mohla, že ty kola také sestrojit půjde. Samozřejmě nějaká půl hodina a mám jedno kolečko, bude jich 42. Na druhou stranu navíc jsem ještě nemotal ten prostředek. Jo, nenamotával jsem ty pásky, což asi nemusím ukazovat. Jo, vemu vlastně a začnu namotávat ty pásky a musím držet průměr. Já už třeba vím, že je to ten nejmenší jednou, ten širší 1,5x, ta délka toho pásku a tak dále. Takže ono víceméně jedno to kolo mi zabere nějakou tu půl hodinu krát 42, no to mám co dělat, celodenní šichta, takže ono teď chvilku bude trvat, než ty kolečka vyrobím. Takže já na příští týden asi, na příští neděli vymyslím zase trošku jiné video, já si tady chci ještě trošičku upravit ten setup na natáčení. Teď už jsem si tady udělal když trochu takový držák, abych mohl lépe pohybovat s kamerou, jak vidíte, teď se mohl i přiblížit. Takže tohle si to ještě trošku upravit trošku i nastavení kamerky, aby barvy více odpovídaly. No a pro dnešek je to všechno, takže já věřím, že třeba jste si z toho zase něco málo pro inspiraci vzali a já se budu těšit u dalšího videa, které bude věnované papírovým modelům zase příští neděli na kanále Krejcák. Takže se mějte pěkně a ať se daří. Tak čau.